Bubble Bobble je hra na NES. Těším se na to, doufám, že to neskazili a bude to to samé jako na automatech. Nebo na Commodoru. Mám rozhozený obraz, musím to naladit. Aspoň mi to tak přijde, že to je nějaký nakřivo. Jo, chodí to až po tu kameru. Ale počkat, tady mi něco nehraje. Takže ten obraz je přes celý, když obraz na NES není přes celý. Jsou tady zrady. Co se mi to tady děje? Obraz. Co to je? No to zkusím teda posunout. To nerozumím. Nerozumím, ale nevadí. Šatý to je správně. Pro jednoho, pro dva, pro jednoho pokračovat. Pro dva pokračovat. Heslo. Takže pro jednoho. A je tam ta muzika, dobrý. Je trošku jiná. Dobrý, dobrý. Pauznu, ještě musím ladit obraz. Tohle bych chápal. Já tady mám nějaký zmatky. Nevím. Já si označím NES. To má takhle hranatý obraz. A já to mám 16:9 tady. Obrys, proč? Nerozumím. No ale je to ono. To je prostě nesmysl. Nechápu to. No nic, tak musím se smířit s tím, že něco nechápu. To je normálka. To jsme takhle zvětším. Neplejtvám černou barvou tolik. Trošku dolů. Možná ještě trošku, aby aspoň dole to bylo až na kraji obrazu. Tak, teď je to přesně. A jdu na to. A ty zvuky jsou trošku jiný. Tady bude taky milion všelijakých bonusů. Za každou bublinu mám body, jo? Ale za každou prasknutou. Jo. O, něco tady je, to si vemu. Mám jenom body, jsem čekal nějaký efekt. Za bubli se hezky mezi ně, já vás všechny odprásknu. A hážu tam toho co nejvíc. Kam jde? On šel na obraz? Ten jeden. No, dole vyleze. Tak já nemůžu odprásknout. Musím, oni už se začínají naštvávat. Tak jo, šlápnu, to asi sežeru. No. A nemá animovanou držku, jako má jenom otevřenou a zavřenou. Měl by ji jako odvírat a zavírat. Ečko. Je dobrý na bonusy. Yeah, jsem to přežil, ještě neříkej hop. Ečko, mám tamhle bonbon, to chci. Dlouhý foukání. A písmeno X. Samozřejmě mi nejede pod nohy. Tak. Víc zajímavého tady asi nebude, takže to zničím. Dlouhý fuky. No, levely jsou stejný. No, tam jsou nějaký diamanty. Tak si je vám za 500 jenom, jo. Takže... No, to nemám ještě.
extent potřebuji sebrat. Abych měl bonusový level. Nebo život? Teď nevím. Jsem ve čtvrtým. Je to takový klidnější tahle ta verze. Není tak splašená. Aspoň se mi zdá zatím. A vajco? Můžu se svíst na vajcu? Dubny tady. Šestý level. A je. Házeči koulí. Máme zase vajco. Tak, svezu se s ním. Ono to vajco nemá takový dlouhý vohon, jako mývalo. Mývá normálně. Takový tři blikající kuličky. To není úplně ono. Zase tyhle foukači kouly. No já mám dlouhý fouk. Teď všichni dám dohromady, tohle bych si mohl vzít. 700 jenom. Zabiju je všechny, za to je občas bonus. 8000, něco mi spadlo pod nohy, rovnou jsem to sebral, ani nevím. Tečko, hele, to je změna. Protože v normální verzi, když já všechny zabiju, tak když tam lítají ještě nějaký ty bonusový písmena, tak oni okamžitě bouchnou, takže už si je nemůžu sebrat. Tady už byli všichni mrtví a já jsem si je sebral ještě. No, ale ty jiný bonusy zmizejí teď, jak jsem koukal. Tam byl nějaký náhrdelník a ten zmizel. A ten není tak důležitý. Mám 100 000, dostal jsem život, mám 4 životy. Ale teď jsem si teprve všimnul, že design tohohle levelu je v podobě toho příšeráka. Tamhle nějaká... Nějaká koruna, to chci. To jsem si nikdy nevšiml, že je to... Já jsem to nevzal, to zmizlo. Že je tohle ten příšerák. Asi to tak vypadalo vždycky teda. No, tak tamhle nahoru už se nedostanu. A fialový, ty nemám rád. A tamhle D, to rozhodně chci. Akorát, že já stejně nesmím moc dlouho rozmýšlet, protože jakmile jsou dlouho zabublený, tak oni se naštvou. Jaký divný zvuk se stal. D, tak mám D a všechno chcíplo. T, X, to už mám, tam nemusím spěchat. A já jsem sebral ještě ten druhý bonbon, to byl asi stejný, jako mám, protože nic, nevidím žádnou změnu. Na bublinách. To mám. Chybí mi, doprč. Já už myslel, že jsem mrtvý. Takže jsem. Jak si se nemohu až... Já nemůžu úplně až k tomu. Mě vyděsilo trošku. Ježišmarja. No, mě tady vražděj. A tady je bonbon. Bonbon. Zase daleko fuk. Ne. Ne, možná rychlo fuk. Sakra, sežral jsem vajco. Máme to v prostředku potřebu zabít, nebo on se naštve. No, konečně zebnul. On byl půl hodiny za obrazem, já myslel, že tam nikdo není. Ty já tady pohebu, tak hezky mi to šlo. Tak pojď. Ježiš, to bylo těsný. On je naštvaný, protože je tam sám. Na mě nešel čas, ale už mám jeden život. Čas je nejhorší. Dvanáctý level. A je, to je tenhle pinball. To jsem měl vždycky nějakou taktiku, co dělat, jak dělat. Rychle je zabít, než vlezou dolů. Tamhle to něco dělá. Ta kouzelná hůlka. Hezky to zapípalo, ale co to udělalo, to nevím. Ne, to už je moje smrt. No tak tady odsaď. Nevím, jestli se dostanu teda. Tohle rošlápnu. No a kde? Tamhle, zabublenej.
Jo, pořádný diamant. Já ho nestihnu sebrat určitě, nutně ho potřebuju. Jo, za 10 litrů. To není moc teda. Ajeji. Srdce, to je špatný. Hlavně musím zabít tamhle toho, co tam volně lítá venku. Bonbon. Napíchni se hezky na bodliny, tak. Bonbon má přednost především. Dlouhofuk. Já než tam dolezu, tak to vajco mi uteče. Ne, dobrý, poslal jsem ho tam. A nic se netrefil. No. Jo, něco tady. Nějaký diamant. Ježíš, to chození, to je strašný. Ne, já tam nechtěl jet s nima. Ale dobře, zbýval poslední. Ne, ono mě to sebere vždycky. Sakra, teď jsem to objel úplně okolo. Tohle asi nestihnu. Ono to strašně blbě chodí do stran. Já ho netrefím a netrefím. Protože to má ten malej ocas. To vajco. On je krátký. No a už čas na mě přijde. Kruci, ještě jedu okolo. No a je to tady. Jo, ještě jsem mu chcípnul jsem ho. No, za 6000. Malý diamant za 6000 a předtím jsem sežral ten velký za 10. Když jsem byl malý, tak jsem u této hry strávil víc času, než bylo zdrávo. Dokázala zabavit i na pár hodin. Jo, tomu věřím. Protože je hrozně propracovaná. Člověk tam, kde umře, tak pak zjišťuje taktiky, co měl vlastně dělat, jak se to dá udělat jinak. Kde má stát, aby ho to nezabilo. A tamhle deštník, ten by mě hodil do dalších levelů a teď mi zmizí pod nohama. O! A já když jsem to hrál nedávno, asi tenhle rok jsem to hrál někde, jestli na automatu, nebo jsem o tom dělal video. Tak i po těch letech od Commodore 64 jsem v tom objevil nějaký bonus, který jsem nikdy v životě ještě neměl. Tamhle bonbon. Jsem vysazený na ty bonbony. No a bonbon jsem, ale sežral jsem ho jako mrtvola, no, takže je mi to na prd. Sakra. Stalo se mi to osudným. Oni si tam vyskakujou a uhejbají mým blesku. Tak já musím počkat, jak oni vylezou nahoru. Pojďte nahoru. Jsem nás chtěl normálně humálně zabít. Tohle asi budu muset zabít humálně. Takhle teď. To rozčíslo pěšinku na hlavě a žije. Tak počkat, tak jdeš nahoru nebo... No, konečně ses rozhodl. Co z tebe vypadne, dej to sem. Obyčejný nějaký něco kulatý. Řepa za 300. Tenhle level nemám rád, tady se blbě míří. Já potřebuji to E nutně, teď už mám všechny písmena. Největší práci jsem odved a Ečko mi nedaj. Počkat, tady bych to měl zařídit těmi vajcama. No, nic to netrefilo, to jsem to dobře zařídil. Hlavně nebejt nad nima. Mě vyskočej a sejmou mě. Jsem se hlad, že mi padá na hlavu nepřítel a už jen trosky z něj. Tak, zamet jsem je, dobrý. Už mám 246 tisíc, ale nula životů, celka jsem to tam pohnojil. Ježíš, tohle taky nemám rád. Ani nevím, jak na to. Ale tady se zdá, že mám o mnoho víc času, než na tom automatu nebo jinde. Takže tady se aspoň dá... To prasklo, už myslel, že mě něco zabilo. Čas něco vyzkoušet, tak už jsou tam jenom dva, já musím po bublině nahoru. No, takže to nic. Se teď bojím. Tak... Uf, tak to bylo těsný. Jak je to vymakaný, že když stojím čelem k té bublině, tak ona o mě nepraskne, ale když se otočím zádama, tak tam mám bodliny a o to praskne. Nebo hlavou, na hlavě mám taky bodlinu. A tyhle ty vrtuláky jsem neměl moc rád. Je docela nebezpečný.
Vlastně, když oni si tak míru milovně lítají jenom a nic. A potřebuji tady vyskákat nahoru. Ale dobře se tady skáče po těch bublinách. S tím jsem měl lidský problém. To šlo těžce. Ale tady se na nich skáče dobře. Skáče se, že držím furt skákání a pak se odrazím od té bubliny. Když nedržím skákání, tak jí prasknu. Sakra, nevím, jestli jsem měl čekat, až slezou dolů. Jo, tam je, to chci. Nevím, co to dělá, asi nic, ale chci to. Musím z toho lézt, no. Příště už to nechci. Tamhle bota. Rychlý chození. Že se tam nemůžu... Nemůžu si tam... Ona zmizla do prčice, ale zabil jsem tady pár nepřátel díky tomu. Ty neutíkej, umři. Ty taky neutíkej. On si... Už myslel, že skočil nahoru a šel dolů. Tak. Ježíš, tamhle někdo zabublenej dole. V prostředku a je naštvaný zabublenej. Ježíš, on se vyklubal. No, tak co teď? Teď musím čekat. Teď nevím. To prčic. Pojď nahoru. Dělej pro boha. Dobře. Šlápnout. Dobrý. Jabko, nebo co to je? Za litr? 22. level. Já furt nemám to E. Jo, tohle to musím odstřelit tady zvenku. Měly chodit blesky. Zase koruna, už se nenalákám. Hele. Musím zády k ním. Protože to lítá vždycky dozadu. No jo, tady se pohodově leze po těch bublinách. Ještě jsem nic netrefil, je to možný. No, ať jsem trefil dvě. To už nestíhám. Tak pojďte. Dobře. A tamhle ta už je naštvaná, ale to bude lepší šance na zásah. Tam víc takhle blbne. Dobrý. Já mám daleko fůk. Chtělo by to tu rychlost, ta je dobrá. I když to skákání je furt takový jako blbý do dálky. Ježiš, tohle to taky nemám rád. Tady to jsem nějak řešil, doprčic. A už nevím jak. Uf. Ha, rychlost. No, jsem rychlý jako blázen. No, sakra, jsem volíznul bublinu. Dobrý. Jo, oni se totiž... Když jsem je nechal, tak oni se narvali do prostřed. No, teď ta rychlost nevím, jestli je úplně nejlepší. Sakra. No, a teďka jak se tam dostanu? Se tam nedostanu. Ona vylezla ven radši. Tak, zabubleno. Jenže já se vůbec nedostanu na druhou stranu. Jo, dobrý. Tu rychlost jsem si tady neměl brát. Ono se to s tím, ono to nějak i rychleji padám. A to je ten problém, já se pak nedostanu třeba na druhou stranu v ledu. Tady jsem nemohl vyskočit na bublinu, protože dopadnu rychlejš, než ta bublina se vytvoří. To je tohle. Aha, tady je něco hezkýho. To si nevemu, aha, tady je taky něco hezkýho. Prčic. Já nemůžu po té bublině, asi tu rychlost neměl brát. Čekaj, tady chodí ze spoda bubliny. Zrovna už sem jde i tenhle vrtulák. Tak tady naházím. Tak, dobrý. Ne. Sakra, kam jsem to skočil? Prčice,
už nechci bubliny. Teda bubliny chci, ale nechci tu rychlost. Tak si naháze. No, už se zbláznil. Čeká, když já tudy vylezu. Tak ona jde zrovna dolů, když... Dobře. Uf. Sakra, ale o tu rychlost přijdu jen tak, že umřu. To je blbý. Takže tady si rychlost nebrat. Popcorn. To je pěkný, pánvička a musím tam hodit oheň. Nebo nemusím, no ale... A než, když teďka zajeli dolů, tak jsem měl někoho zabít. Toto jsem tady zíral. Si tam spálej. Jo. Tenhle ten poslední tam nějak nechce. A tady to sežeru za 7 litrů. Prčit se to třeba propíchnout, ale neskočit tam tak. Hořím. To svíští to rychle teda. Když jsou tam rovinky, tak je to dobrý. No, tohle bude blbý. Dobře. Tam je něco. Tam je smrtelnost. Bonusy, mňamy, mňamy. No, jsem to nakonec přežil. Dobrý. 27. level. Na první pokus se mi to líbí. Ale už nějak neznám. Neču, ona chodí přes zeď, jak to? Bonbon, oni mi to tam strážejí do prčinic. Bon. Jak to, že to teď padalo tak pomalu? Já jsem se spolehl na to, že budu padat rychle. A hele, heslo. A jo, co i. Aj, co i. Ježiš, já jsem tam někde v menu. Aj, co i. Nevím, jestli to bylo jo nebo i. Asi i. Aj, co i. Aj, co i to bylo. Už se mi to nezdá. Já už nevím, doprčit. To mě zblblo to menu. To nebylo ono. Blbě, no. Možná to bylo to jo. Bylo, aha. Tak co je? To musím dát tohle teďka. Zkusím. 27. No jo, pokračuju dál. Já jsem to nikdy v životě nedohrál, že? Na Commodoru se to... jsem na to neměl. Na automatek jsem se nechtěl připojovat. A na ničem jiným jsem to nehrál. Takže se tady posune skrz. Jo, tady nějaká průchozí díra. Jste, ta, zabiju. Vylez, zabiju. Já bych se jinak nemohl dostat nijak dolů, když tady není vajco. Tak tam udělal nějakou, a nevím proč tu díru udělal jako skrytou. Mohl udělat normální. Tohle znám. Vždycky se to zabublí, dá se to odpálit, ale objeví se tady bonusy, takže asi nejdřív zežeru. Rychlo fuk. No, písmenka. Ečko, co jsem zrovna potřeboval předtím. Tečko, dobrý, aspoň jsem je sebral obě. A tady vidím zase design nějaký příšery. Zabiju tady od ze strany. Jo, naštvaná bublina i. Tak.
jsem. Dobrý. 92 000 bodů, všechno mi sebrali. Tohle taky znám, tady jsou takový péráci. Tady to bylo nejhorší kvůli tomu času. Ale tady je ten čas hodný, nebo jako trvá díl, takže by to mělo být v pohodě mohlo. Ne, já jsem tam vystačil hlavu. Tady prasknu, sejmu to krásně. Pohodička. Aha, mimo jo. Nevím, jak bych to tady praskal, kdybych měl tu rychlost. To propadnu tak rychle, že ani tady nestínu zatočit. Sakra. Jsem to minul trošku. Do prčic. Už je tam čas. A je to. Ještě si tady budu sbírat body drze. Máme to vpravo dole, to už nestíhám. Navíc bych to tady musel přeskákat přes tady tu... Jo, nemusel. Tohle taky znám. Asi tyhle koulaři. Oni nekoulej. Že by na nesu nekoulili. Čekat, tamhle to chci, to je bonus. Ohoho. On se smahnul božským bleskem. To jsem z něj dorta, to chci, kolik dá. 4 litry, no, to jde. Tohle je blbej level. Tohle vůbec nechápu. Tady prostě musím skočit dovnitř a doufat, že je zabiju. Víš, budu vylezli ven, jak to? Já už jsem chtěl tamhle ten bonbon. Že to bude rychlo fuk, že tam všechny zabiju, proč jste nešli nahoru? Oni dělají úplně jiné věci, než jsem myslel, že budou dělat. No jasně, když je zabublím, tak oni vlezou zpátky. To je zákon schválnosti, jo. Tohle prostě sebevražený level, tohleto. Já žiju, zabiju. To byl chmat, pohotovej. No, ještě bych se mohl dostat ven nějak. Tady je vítr na té bublině, tak, hezky. No tady se to dobře ovládá, no. Ta jízda na bublinách. Tenčko mám. A tamhle jsou věci, které nemám. Okamžitě jdu k ním. Nějaký diamant. Ale já potřebuji hlavně písmena. Co jsem sebral? Dlouho fuk. Jo, ty mi budeš padat na hlavu, tak to ne. Já ho tam dole trošku zatopím. Možná. Až přijde vojínek, tak já nic, já tady jenom stojím. Ježíš Maria, co se to stalo? Počkejte na mě, ale čas ne. Jsme si nedomluvili. No, tady to musím zařídit ručně. Sakra. To taky ručně. To asi zařídí ručně von. Tak na to koukám. A sakra. Asi jsem se tady zavěznil trošku. Hezky, to bylo bravurní. Bravurní útěk. Dáme ten blbec uvězněnej tam. Skákej, já mu... Ono to neskákalo v tom ohni. No, konečně. No, tohle to stačilo udělat a bylo by. No, už nemám bonbon. Tady čtvrtý level, tohle nevím, moc neříká. No, oni opravdu nestřílej tyhle ty. Tamhle byl nějaký speciální bonus levou nahoře a já teďka nevím, co to bylo. Tak to je hodně lehčí, když tyhle ty nehážou ty koule, to bylo vždycky hodně nebezpečný. Jump se mi nelíbí, po bublině. Jo, tohle si pamatuju, protože to jsem nevěděl ještě, že se dá skákat po bublinách. Vůbec jsem nechápal, jak se tenhle level má udělat. Pak jsem zjistil, že se dá skákat po bublinách. Ježišmarja. Aspoň jsem mohl mít otočenou držku k němu. Ify ik.
Ify ik. Tam ho. Ne, ify ik. Já než se to spustí, já se to někam zapíšu. Ify ig. Něco musíme dobrovolně zabít. Nebo to spustit znovu, to bude rychlejší. Ik. Ify. Ig. To je jenom doju. Lehci. Proč se to tam neobjevilo, ten level teďka? Teď se objevil. Aha. Musím dvakrát odstartovat. Ne, nejdřív zabiju tyhle. Tam je nějaký hezký bonus určitě. Já půjdu sem. Nebo jen tak tak. Ono se stejně musí ještě skočit do ksichtu a to je nebezpečný. Tady nerad bych zase spadnul dolů. No to ani nejde asi. Už se dolů nedá dostat. By tady musel být vajco. Otazník. To taky ještě znám. Ale už nevím jak na to. Oni lezou nahoru a já nestihnu odbouchnout a oni mě, jo. Jajajaj, to nedopadne dobře, tohle to ne. Ne, neprasknu, oni se naštvou. A dopadne to zle. Jak mávají naštvaně. Au. A je po mně. I bububuju. I bububuju. No, tohle byl hrozný level. Je hrozný hlavně to, že já je musím okamžitě zabíjet. To zabíjet nejde. Jakmile vylezou nahoru, tak se stane přesně to, co se stalo. Au. No a nahoře tamhle je naštvaný jeden, to ani nemá smysl tam líst. On je naštvaný ještě, nebo je? Teď ta bublina začne zatáčet. No, to bych stejně nevytočil. Musí dopadnout a já ho hnedka sežeru. Vidět, že je maximálně vytočený. Tohle mi nic neříká, ale asi jsem tady taky byl. Mi to klouzlo po hlavě. No je to. Je oddychový levlík. Třicátý sedmý. Tak 38. Tohle odpálím. To by mělo být jednoduchý. Kam to jede? On to zůstane tam. Aha. Teď trošku problém. No, nevím, jak jsem to udělal, ale dobře. Tak on tam pohybaj. Jsem to musím udělat tady. Já jsem to udělal dobře, ale dobrý. Dobrý. Teď si tady můžu vyžrat. Tak. 39. A sakra, tady bude zase skákání.
Já, tyhle tam propadávají. Nemůžou nic dělat jinýho. Nekonečný pád. No, tak jsem nemusel na návštěvu za tím dole. Tenhle žije. No a tohle to jako co s tím? Já bych tam potřeboval ten oheň, který jede teďka. Hodit mu na hlavu. Tak. Kruci, kruci. Ale zepnul. Aspoň, že zep. Co? To nikdo nežije. Co ty mrtvoly, co tam budou nekonečně padat? Ty jsou mrtví, dobrý. Novej nepřítel, tak toho neznám. Tady jsem už asi nikdy nebyl. Tamhle ta bomba, co jsem si chtěl minule sebrat. Všechno zeblo. Tak 40. level, tady jsem asi nikdy nebyl. To bych si pamatoval, že tady bude nějaký nový nepřítel. Uvidíme dál, jestli tady bude něco, co mi to připomene, že jsem tady byl. Fuj, už se na mě řítila. Tak zatím nevím. Jo, tohle je ten nový nepřítel. No, tak tady jsem fakt asi už nebyl. Nevím, co dělají. A tady si to možná nedozvím. Oni možná něco dělají. Ale na NESu třeba nic nedělají, jako tam ty koulaři. Tenhle se tady zbláznil. On něco střílí. No jenže já na něj nemůžu. Co s ním mám dělat? Vyskoč nahoru, ne? Nebo něco. No počkat, že bych takhle obešel. Tady vyskočil. No to by mohlo jít. O nějaký velký skoky jsem někde sebral. Ježíš. Nějaká žába, ne? Zakuklená. Vyleze tudy. Tak. Ale je mi divný, že teda tenhle ten střílí a tam ty nekoulej. Což to dost... Jo, to není nový nepřítel další. Myslím, že tady bude další nový nepřítel, oni byli jenom dva v sobě a vypadalo to jako nový. Já ten extent snad nikdy nedám ještě. Jsem nula životů, nula písmen sebraných. Tak on už nepůjde. Půjde ke mně nahoru, až když já půjdu dolů. Uf. Sakr. Ježíš, kde se tam vzal? Já jsem ho vůbec neviděl. Jo. Jo. 43. level. Myslím, tady teda nebudou zabíjet. To si nejdu brát, víme, že je to k prdu. No, tohle jsem zabil nějak úplně haluzoidně. Tak znova. Počkat, takhle tady odstřelejme, uvidíme. Já jsem padal pomalu, tak jsem to odstřelil úplně za obrazem zbytečně. On mě zabil, ale já jsem ho zabublil. Jsem zakuklený, já musím rychle rošlápnout. Už se řítím. Už to má spočítaný. Tak, nebo jdem. Ale dolů bych to potřeboval odstřelit. Hezky. Rovnou do výskoku to dostal. Se k ním nepůjdu. On se vyhne. To snad není pravda. Už tam blbnul rychle.
rychle. Tohle, Ježíši, no proto, že se vrátil, má jediný štěstí. Potřebuji blesk tady, ne, oni jdou zrovna k časovi. Kde je ten čas nahoře? Pryčic, ne, všechno špatně. Časy, pojď někam pryčan. No, nevěděl kam, já taky ne. Co je to zvuky? Jo, to on střílí. Teď ho to sejme? Ne, tak to byla moje poslední šance. Musím nějak tady doskákat. Jak to? Kam to zmizlo? Ježiš, takhle ne, přece nepolezu pěšky nahoru. Padnu, určitě mě tady zrovna blesk, tak jej potřebuju. Ještě jednou skočím. A teď ho zabiju. Tak. No, hrozný level. Všichni mrtvoly tady budou už na dosmrti padat. 44. Sos. To mi zase trošku něco říká. Ale asi si to spíš pamatuju. Z něčeho jiného, z nějakého jiného levelu podobného. Ježíš, já jsem si vzal rychlost, tak to je po mně. To je konec. Sos, no uvidíme dál. Ale takhle daleko jsem fakt asi nebyl. Perák. Žeru. Zakuklice žrát. Zakuklice žrát. Mám rychlost, takže na to mám odvahu. Ne, teď jsem porušil svoji taktiku. No a vymstilo se mi to. I je ek. No tady už mi to moc nejde. I jo. I je E G. I je E G. No, teď jsem pomalej jak slimu nic. No, to taky půjde. Ten půjde dolů, pak nalevo, že jo? Jestli to dělají furt stejně. Já tam ani nedojdu. Tak, tak přijde on ke mně. Bonbon nahoře. Chcete mě nalákat? To vám nevíde. Poslední naštvaný. Půjde dolů nebo co? Neváděcí aspoň. Vypadá, že ne? Já musím jít za něj, on se tam nějak zasek. No, tady dochází čas kvůli němu. Jsi tady v pasti, co? Heh. Tak, 46. Žádný peníze, nebo peníze. Žádný. Auč. Žádný písmena nemám. To je zajímavý. To bych chtěl rychlo fuk, tady na to. Nějaká zmrazlina, udělá to něco? Neudělá, dá mi to 300, jo. To mě vytrhlo teda. Pojďte nahoru. Ale... To prčic. To byl jednoduchý level a já jsem ho takhle zvojtil. X, konečně nějaký písmeno. Zabijeme. Upálíme toho dole. Sakra, to jsem udělal blbě. Tak, upálíme oba. Tohle rošlápnu. Potřebuji vyjet nahoru. Nutně, já nemůžu skákat. Asi to nestihnu, tak na to koukám, když ještě padám dolů.
ten se tam rozčiluje. Já to nemůžu. Tak, a máš to. Tak za chvíli budu v půlce hry. Myslím, že to má 100 levelů, no. Aspoň na automatu to ukazovalo, takový ukazatel, kam jsem se dostal vždycky. Tohle si pamatuju, tak jsem tady musel být, ale to nepřítele tady to ježatýho si teda nepamatuju. No, ale ruku do ohně bych za to nedal. Že si tohle pamatuju. Přijde mi to povědomí. Ten už by byl naštvaný stejně, protože je poslední. To nezávisí jenom na čase, ale i na tom, jestli je poslední nebo ne. 49. Novej nepřítel. No jo, novej nepřítel. A druhý novej nepřítel. Tak tady už jsem vůbec nebyl. Všechny jsou zakuklený. Tamhle bonbon, ten nestihnu vzít. Sakra, ještě když to tady projedu úplně jinudy, než chci. Já jsem chtěl pro bonbon. No, sakra, zavřeli mi cukrárnu. No, ten chce... Kde? Tamhle. Jaký zakuklený dědek. Ono mě to odveze vždycky, sakra. Budu doufat, že se tady nezblázní ten dědek. Ty jsou levný, za 300 to ani sbírat nebudu. 50. No, tak tohle jsem v životě neviděl, tady ty nepřátelé. Tady nevím, jak mám vyskočit k tomuhle teda. Boty nechci rozhodně. No, asi obud, no, tak už to nezjistíme. Že mi to vylítlo. Asi mě takhle ze strany zabít, oni ani neumějí skákat asi. Ježmarja, už zase čas, nic se snažím. Pomalu to padá. No, a je to. Takže jsem v půlce. Jak dlouho to hraju? 47 minut. Takže další hodinu asi, protože ze začátku mi to šlo rychle. No, takže tady už vůbec nevím. Tamhle nahoře něco je, to okamžitě chci. A bonbon, dokonce to chci víc než bonbon. Mě to nic nedalo. Bonbon. Daleko fuk. Já ten extent asi nikdy nesežeru. Ten bonus, který vyplní, všechny zabije a vyplní nahoře level takovýma kytkama nebo čím, tak ten taky nikdy asi neseberu. Jestli tady je. Což je zakuklený. No tohle si sežeru teda na bonbony. Nedám dopustit. Musím to bouknout do ksichtu zrovna, už tam byl nějaký červený. Nic vůbec nevidím. X jsem sebral, to jediný vidím. No a je to vyřešené. Takže mám X. Už skoro mám ten nápis bonusový. Vypadá to, že mám rychlofuk. Rychlofuk a dálnofuk. Písmena. Písmena. Dčko. Musel jsem je zabít, protože už byli naštvaný. Nevím, proč bouchlo i to písmeno. Možná bylo blízko, jak bouchají ty ostatní bubliny, tak bouchlo i díky tomu, no. X-ko.
knofuk je dobrý. Já mám nějakou hladkou hlavu, to klouzají ty bubliny po hlavě. Mám zase líst po bublině nahoru, jo. Hele, oni střílej, parchanti. My předtím dělali jako, že ne. Ve skutečnosti jo. Zase další ten. Bonbon. Jsem si nesebral. Tak, všechno jsem tady rozbombardoval hlavou. 54. level. No, 55. Tady už podle mě nemůžou vymyslet nic novýho. Je, to je nesmrtelnost. No, to byla dlouhá muzika teda. Sám 8000, nic. Tady asi nejde udělat takový komba jako na automatu, tam to může jít i do milionů. To bylo těsný. Ztratil všechny bombony, hele, další bombon. Tak já si stejně ztratím, no. Blbej, chlupatej, ježatej nepřítel. Ještě jednou si sem spadní, jsi tak tupej. Musím využít tvoji tupost proti tobě. Tak. Jabko z něj zbyde v obyčejí. Já už nemám dálnofuk ani rychlofuk. Tohle je nějaký velký. Zas musím po bublině nahoru, to je blbý. A ty bubliny se tady štosujou dole. Zálebo. Au. To není tady nějaký jiný vítr. Je tady vprostřed. Aha, musím do prostředka náze bubliny a po nich potom vylíst. Asi. To je furt málo. A mezi tím se musím nechat bombardovat tady těma, jo. Přijde, že by to takhle mělo být. Ježíš, já jsem zakysnul v buble. Co s tím? Tohle nahoru nejede. Takhle po těch zpátečních bublinách, že mám skákat nahoru. Oni to odráží blbě. A ještě zabíjí ze zora. Fej. Jo. Tak tady nevím. Co s tím? Jsem rychlost. Která moc nepomůže. Spíš mi to uškodí. Už ji nemám, dobře, už si nemusím stěžovat. Kdyby mě tady nebombardovali aspoň, tak možná ještě bych to chápal. Ale se to nechápu. Prostě... Fejuju. Bude to tam furt zadaný? Nemusím to tam zadávat? Nemusím. Ono je to tam zadaný asi od jak živa po každý a já to tady zbytečně tam píšu. No, rychlo fuk. To je hezký, že mám rychlo fuk. Jsem skončil normálně. Co s tím? Už jsem tam byl. Životočenej ke zdi. Mě stejně nic, stejně by mě zabili ještě, když byli naštvaní.
To mám opravdu takhle na náhodu vyskákat nahoru ještě po zádech, jo. To je divný. Zkusím to na druhé straně. Tam je to úplně stejný. Rychlost jsem dostal. Tady po... No a když to... Takhle tam nějak vyskákal. Což by docela i šlo. Ale nesměli by opruzovat. Teď tady žiju hodinu, ale nedaří se mi vyskočit. A když nejsem úplně u kraje, tak to jde líp, ale když jsem u kraje, tak to mě zase nezabíjí aspoň. Já jsem asi zakysnul. Tady bude otravovat. No, zrovna když vyskočím vejš, tak mi to hodí na hlavu. To se nedá. To je konečná. Já myslel, že to poprvé dohraju. A vypadá to, že ne. Já už umřu i tady úplně normálně. Ale blbě, ty bubliny mají jet nahoru. Normálně konečná. Takže já můžu tady ještě zkusit poslední pokus. Zkusím to prostředkem. Už je nesmysl. A na druhou stranu proč? Proč by v tom prostředku ty bubliny... Hele, ono to zabilo. Já jsem něco sebral. To mě zachránilo. Proč by v tom prostředku ten vítr byl jinak? To možná bylo... Tam nějak s tím něco, no. By dávalo větší smysl, by to nebylo jenom tak na náhodu. Tak. Takže pokračuju, 58. level. Fadeset, jo. Co to je? Mě ujel. Jaký rychlý sakra. Jaký rychlej vítr je tady. Já žiju. Bonbon. Sakra, u mě se smažil ten nový květák. Tady už je tady poslední tenhle ten. Není. Je tady víc. Když oni jsou tak rychlí, že já je ani nestihnu prošlápnout. Nestihnu si všimnout, kde jsou. Stovky, tomuhle říkáte odměna. Jabko je za 1000. 60. level, tady budou vajca určitě. Nebudou. Já musím asi dohnat. Což je asi nedoženu. Takže asi ani dohánět nebudu. Písmená. Počkej, oni pojedou a spadnou tady. Ečka jsem si vzal, ale to další písmeno jsem tam nechal zbytečně. No, to asi nešlo stihnout oboje. Jak to, že jedou doleva, teď měli jet doprava, tam měli směr. Půjdu oproti a sejmu je. Jednoduchý. No, čekal bych, že tady budou ty vajíce, že se krásně projedu až dolů.
nepříjemný. Střílej takhle pod sebe, na mě. FCGGJ. To jsem to tam rychle napsal. Počkat, půjdu sem. A oni mě hned zabijou, tak tam nejdu. Zůstanu tady a bude zabít tady ze zhora. Tak. Co s tímhle? Teda nevím, co s tím. A tam nevyskočím. Že bych šel takhle z druhé strany za něj. Ale chvíli to trvalo, než jsem umřel. Možná, že to půjde. Kdybych tam nečuměl s otevřenou papulou jen tak. Když teď uskočím na hlavu dobrovolně. A to je divný, tohleto. Jo. Jsem dokonce otevřel dvakrát hubu a furt jsem žil. Ježíš, já jsem se skočil nahoru. Sem potřebuju, teď za něj a spadnu a hned bublinu, tak. Jsme se zabili oba. A samozřejmě to odnesu já, že jo? Game over. Nebo co se stane? Hele, to pokračuje dál. A pak game over, tak to je dobrý. To se dostal do dalšího a tam jsem skončil, aniž bych se narodil. No, fojo, gogojo. No mě to neuzná tenhle level asi. Uzná. To má jediný štěstí. Ten kouskovaný level, to je vždycky problém. Rošlapat, co jde? Tam je jeden zakuklený, ten se rozkuklil. No. Teď už je tam... Jak to, že jde furt za mnou? On si jde úplně náhodně a zrovna za mnou. Jsou na pomoc ty blesky, asi jsem je měl nějak použít, nevím. Vyřešil jsem to hubou. 63, nahoře to vypadá jako pěkná pánvička. Ježíš, zase tyhle stříláci. A zase to tady není vítr nahoru. Aspoň mě tady nezabíjí. No, tady to jde normálka. Ale tam, když ty bubliny nezůstávaly na místě nebo nejeli nahoru, nebo ještě ke všemu jeli dolů, tak to nevím, co to mělo znamenat. Koutek s vodou. Jo, to jsem přesně nechtěl. Ale možná mi to zachránilo život. Padnu jim dozad, to nebudu čekat. Čekat takhle. Ježíš, oni mě zestřelili vlastně. Jsou nebezpeční všelijak. Ze všech směrů. Je zakuklenec, ale on mi přijde do chřtánu teďka. Pokud neuteču sám dobrovolně. On se rozkuklil. Tak na... Ale nemůžu rošlápnout. Tak. A je to. Vypadalo to jednoduše, nakonec docela problém teda. Nula životů. Ježíš, tyhle ty mě štvou, že střílejí skrz ty všechny plošiny. Že to ani neprojdu. Jsme se zabili navzájem, ale tentokrát mám ještě život. Akorát tady jsou blbý bubliny, jezdí dolů.
Jsem nahoře. To dobrý. Myslím, že jsem málem dole. Cítí. Tohle je taky zajímavý. Musím vyjet na bublině. Ježíš, díry nějaký neviditelný. Co to má znamenat, ty neviditelný díry? Tam je X-ko. To bych chtěl, ale potřeba bych se odsaď nějak dostat. Mám X-ko. Tamhle lítá jeden naštvaný, já vůbec nevím, kde je podlaha, kde není. Tady není nikde podlaha prostě, jenom tady dole. No a ještě mu skočím do hlavy a game over. Tohle je hrozný level teda. Co je? My jsme zase chcípli všichni, jo? Jak to, že on umřel? On se zabil o oheň asi. No, takže znova oba zabitý navzájem. Tato pánvička tady už je po XT. Musím spadnout. Hodit jim tam oheň, to se mi přesně nepovedlo. Tak zadní. Ne, on si tady bude žít mezi dvěma ohni. No, kdybych tam hodil blesk, tak to zamete všechny, co tam byly na zemi. Bylo by vyřešeno. Tohle je zase za něco zazděnýho. Doufám, že tady... nebude zase... Ujezdná zeď. To chci! Ten blesk do prčic, kluci, jo. Seber to, jo. Jo, to je tenhle oheň, aha, já myslel, že je to ten bonus. Ale tohle je taky dobrý. Je to kuchlo hezky. No, tyhle levely jsou divný, jak jsou tak jako průchozí na půl. Tady japonský název. Teď tam byl ten bonus vyžírací, já jsem si ho mohl vzít. Kruci. Tno. Tři životy, to by se možná vyplatilo vzít. Já tady skočím a hlavou šáhnu do péráka. Já jim tam zatopím. Tamhle bomba. To proč co mi zmizla? Tamhle vohýnek, ale ten jde na špatnou stranu, aby třeba vyšli sem. Ne, žádný takový, já tam jdu udělat to hubně. Ručně to dělat nebudu, teď jsem to tam hodit. Tak. Hubně to vyřešit je nejlepší. Žádný písmeno nemám. Už tady dlouho nebyl nový nepřítel. Nějaký. Asi trošku typu, že tam žádný už nový nebude. No a tohle mám řešit jak? Když mi se nedáte ani nic. Toto asi moc nevyřeším, ale jdu. Koukám po písmenech a zabijou mě. To jsou tři písmena. Všechno chci. Hezky jsem to požral. Teď mě pozabíjej hezky, tak. Stačilo by E, mám tent. To jsem tam skočil přesně v blbou. Jsem to ani nenačasoval. To ani nejde načasovat. Tamhle už vůbec se nedá vlíst, já nevím, co po mně chtěj. Jsem uhnul z cesty, aby to náhodou neprasknul. Takže tent je v tahu. No některý levely teda vypadají hrozně.
Tenhle ten teda jako jak se na tohle má jít, abych neumřel? Hledat tady po bublině. Takhle je tady zabíjet. Ne, ani nezabiju, protože já sice zakuklím, ale nerozšlápnu je už. Jednoho jsem rozšláp. Druhýho. Třetího. No. A tím jsem skončil. Rošláp. Tak, no a co teď s těmadle? Tam skákat tam nemůžu, to je blbost. Takže musím vyjet nějak po bublině a tady po kraji. No a bubliny jedou takhle blbě. No, takže takhle. No a odsaď se dostanu jak? Tady ty bubliny jedou nahoru, dobře. No toho druhého už nestihnu. Protože mě zabije čas. A mám 0 životů, takže můžu to jít zase znova. Třeba toho čase nějak oblbnu. Pojde za mnou. A ještě jít za mnou. Tak já to vemu teďka sem. Jeď za mnou nahoru. Nahoru, ty blbče, to je moc. Když bych zabil nejdřív... Ne, musím zabít nejdřív ty v prostředku, protože... Tak dva jsem zabil. Tři jsem zabil. Ale ten se naštve a půjde dolů. Tak já tady na něj počkám. Tohle bota doufám, že dobře zmizela. Tak teďka už jenom zabít tyhle ty. To bude hůř. No tak to nevím, jak jsem to předtím udělal teda. Teď tahle bublina byla dobře. Já se tady soustředím. Co kdybych tam prostě skočil? Zkusil to, jestli to náhodou nějak zázrakem nepřežiju. Jsem to zázrakem přežil. Ještě jeden zázrak. Vím, že tamhle ten je naštvaný, to radši zázrak zkoušet nebudu. Zkusím moji původní taktiku, která mi tady vyšla. Což mi asi nevyjde. Jsem tam skoro byl. Dobrý. Sežral jsem mu skrz zeď. No některý levely dávají zabrat teda. To teda opravdu jo. High tech. Musím se po bublině, která nejede. Respektive jede dolů. Jo, jsem tam. Všechny jsou zabublený. Tamhle ten se naštve. Ale já se ho nebojím a je to. Sedmdesátý třetí level teďka. Čím dál víc to drhne. Ečko, no už mám zase vybílený všechny písmena. Tak mám aspoň Ečko. Tohle to biju, nebudeš střílet, ani na to nemysli. Sežral jsem daleko fuk. Sakra, mu to očesalo hlavu a nic. Tohle to nestíne očesat. Tak co tamhle toho vzadu? Ani jednoho to neočeše. To je za zvuky. Jo, zase střílej.
tohle projedu dobrý. Kam jsem to spát? Ne, tam je čas. No, proč jsem spát na čas? Tady ty musím zabít tím, tady tím bleskem. Tak. A je to. Tam už nedopadnu, to už neseberu. Seberu? Na 300. Třešně. Tak tady je zase nějaká pánvička. Tohle vypadá jednoduše. Všechny zabublím. Je, deštník. Teleport do dalších levelů. Hodně levelů mě to posunulo dál. 79. A tady jsou zase ty ufoni. Tady musím nahoru, to je jasný. To je nějaký rychlej vítr. Aha, tady je nějaká díra ve zdi, která není vidět. Sejmul jsem ho. Projede. A mnou projela střela ze zhora dolů zase. Se tady chytil. No a co s těmahle? Já tyhle zabiju takhle skrze. Tak pojď a tyhle taky. Takže je vyřešeno. Vidíš, tenhle ještě dělá drahoty. 80. level. Jedu. Shotard. Jsem dávaj ty začátečnický nepřátelé. Aha, už to chápu. Musím je zapálit, anebo je... Oni se rozrojili zase, jak to? Já myslím, že tam budou na věky. Praskne. Ne, on zalítnul do ohně. A tam je ještě jeden naštvaný. Ten praskne. Já tam nemůžu. Já nemůžu dolů. Dobrý. Tady byla past v tom, že já jsem se mohl dostat na ten nápis a dolů jsem se dostat nemohl. Nijak. 81. Zase musím nahoru bublinou. Oni mě na hlavu pošlou tyhle, ty dobře. Jsem sejmul, to nečekal. Jsem nečekal ani já, že se mi povede teda. Smrtelnost. No tohle zašlápnu. Co je zase tohleto? A teď já se s tím nedostanu na tu bublinu. Teď mám zase rychlost. Dobrý, ale co tady mám dělat? Tak tohle teda nechápu. Tady mi nejde na pomoc ani žádný blesk a podobně. Pro list to nejde. To má znamenat. Pomoc. Časy, nech mě. Vidíš, že je to nespravedlivý, ne? Tak tohle nechápu. Co jsem tam zase udělal blbě? To je prostě level, abych umřel. Když mě nezabije tady ta první várka. Tak mě zabije to, že se tam nedostanu. Prostě... Tak tady nemám nápad, co se má udělat teda. Co teď?
potřebuju radu. Nic tady není, co by mi pomohlo. Jsou tady jenom bubliny. Nemůžu se dostat dovnitř. Nic mě nenapadá. Nevím. Tak to jsem skončil. Level 81. Počkat, možná mě něco napadlo. Tady, kdybych skákal po těch bublinách ještě dál, kdybych vyskákal z podlahy. Aha, a podlahou se tam dostal. Jo, takhle. Takhle a takhle. Jsem tam. No to je šílenost. A nebezpečná ještě ke všemu. Kde jsem? Já jsem byl někde v mezi prostoru. No, a když už se tam dostanu, tak mě sestřelí tady ten pabl. Ne, já jsem to dal od první. Doufám, že se mi nesmazal kód. Teď to nesmím vypínat a musím to se zavraždit. Dobrovolně. Prvním levelu. Zapte mě, dělejte. On mě sleduje? On mě normálně sledoval. Naváděcí nepřítel. Zase. Teď mi to dá kód do prvního, ne? Ne, 81, uf. Někdo myslel, naštěstí. Někdo myslel, že se tady přemáčknu. Že se nechci připojovat do prvního levelu. Ježišmarja. Bonbon, ten mě moc nezajímá tentokrát. Dlouho fuk. Tak já tady musím skočit. Tak. Tam ne, já se chtěl kousek doleva. Jsem tady druhou stranou, nebo... Ježiš, tam je půl hodinu nic. Prostě nevyskáču. No, ještě tady otravuje tenhle ten otrapa. Jsem tam. Zabublím ho, ale prostě už ho nezabiju, protože čas. Nebyl čas, tak bych měl čas. Zase se zabiju. Maria, to skákání je takový nemotorný. Musím si nechat dolítnout na hlavu tady to mamlase. A tam musím vyskákat. Zůstat tam nějak. Bez čase. Tam je zase hodně. Zase ty. No, to jsem přesně nechtěl. Si vzít boty. Teď už neskočím vůbec nikam. I power-upy hrajou proti mě. Já se můžu rovnou zabít. Aspoň rošlápnu tohle, to je jediná věc, co dokážu tady s tou rychlostí. Čekat, hodím bublinu, až pak skočím. Nahoře, takže mě záp, teď už nemá smysl něco zkoušet. Hlavně když mám tuhle tu rychlost šílenou. Zrovna tady byla dobrá bublina teď. No. Tak znova. Konečně normální rychlost. Chci skočit jenom lehce, kdyby ty bubliny aspoň lezly ne nalevo, ale kousek napravo. Tak.
Jak to, že jsem se tam nechyt? Už jsem tam byl. Prčic. Já musím koukat nahoru, dolů, každý oko mít jinde, nahoře, dole. No, nevidím tam prostě. Jsem tam všichni naštvaný. Jsem tam. Jsem tam ale pozdě. Mám čas za zadkem. Konečně jsem aspoň něco odprásk. Oni jednoho tohle flusače, no. On se zrovna z té bubliny probudí, když já se tam konečně dostanu a zapije mě. To nemohlo tu půl milisekundu ještě počkat. To nechci vidět, jak bude vypadat poslední level, když tady je tohleto teď. Kdybych teďka hned skákal nahoru, tak tam nestihnu vyskákat a zabil by mě. Takže já tady musím čekat a ztrácet čas. Co to je? No, to jenom tamhle toho zabije, ale by to šlo dovnitř, to ne. Upa zvuky. Jsem tam. Právě nechte ty zvuky už bejt. Tak, fusače zabiju. Fusač zabit. Skákač zabit. Když už jsem vevnitř, tak ty bubliny taky nejedou. No, dobrý, dobrý. Já jsem vyjel zase nahoru, to jsem mohl aspoň něco tam ještě udělat. Ale to tam bude jezdit asi na věky, tohle už. Asi jo. Jsem tam. Zabil jsem jednoho. No, už jsem mohl mít zabitýho ještě tamhle a tamten už je tam uvězněný. Ježíš, mě to tady bude otravovat i přes moje smrti. A teďka už můžu bezpečně tady nahoru. Bezpečně si se můžu, ale ještě se tam trefit. Tak když už tam můžu bezpečně, a to zase neudělám. Jsem tady. Zničenej. No a tohle ale nezničím. Musím po bublině. A tudy okolo. Takhle. On to se dostanu stejně sem. Takže... Tudy já se tam neto. Je to hotový. Aleluja. To bylo strašný tohleto. Už jsem tomu fakt nevěřil. 82. Teď bude nějaký klídek, kde aspoň můžu ty nepřátelé navštívit normálně. Ježišmarja. Vůbec ani neumím zabíjet. Támhle ten bonus nahoře, co si chci vzít. Bublin hodí nahoru. To už neseberu. A je v tavu do prčic. Ten vyžírací bonus. Jasný, že to. Že ten extent už nikdy neseberu, tak aspoň ten vyžírací bonus jsem chtěl. Zase bubliny jezdí všechny dolů. No, co ty zase zalevil, sakra? Zdravím Martina. Přijdu domů a vidím další herběh. Pomalu nestíhám všechno sledovat. Ale v televizi stejně nic nedávají, tak program je jasný. No jo, v televizi je to peklo. A tady taky teďka. Do půlky hry je to dobrý, jo. Ale odsaď teda. To jsou hrůzy. Musím skákat po bublinách nahoru někam, když bubliny jedou dolů. Ježiš, tamhle ten se naštve. Co kdybych šel rovnou nahoru a zkoušel to? Se tam nějak dostat nejdřív? No nemůžu, já tam musím nahoru tady přes ně. Oni se rozhodli, že nevylezou tentokrát.
Ale tamhle... Jo, počká, prostředkem můžu. To bylo za zvuk. Tak, ale to vlastně tak, tudy tam půjdu, jasný. To je úplně jednoduchý. Tak to bylo dobrý. Jsem ho udělal rovnou. Teď vymýšlím složitý taktiky. Já tam ještě vlezu pod něj, ježiš, já to bych stejně nezabil, takže to je jedno. To se mi snad zdá, on šel nahoru jinej. Já tam znova ne... No dobrý, no. Tak, to jsem neudělal nejlíp. Co to je za zvuky? Jo, oni nade mnou něco dělají. Tak oni evidentně nahoru nepůjdou. Takže já se tam zabiju rovnou sám, protože mám aspoň šanci, že třeba něco zabiju. Ne. Já musím tím prostředkem nahoru zase znova. Všechno špatně, všechno špatně. Oni jdou po mně, parchanti. Teďka krásně vylezli. Spadnu dolů, doufám, že tam na mě nebude čekat. Hurá. Prosil bych jednou normální level teďka už. Ještě se beru jabko, aby neřekli za litr. A nějaký trubkový level, to tady ještě nebylo. Pojďte, jste na mě naváděný, tak pojďte. A ještě jsem si vzal bonbon. Rošlápnout. Rošlápnout, je to nějaký velký vítr. No, zase to není normální level. Protože zase tam nemůžu. K němu dovnitř. Jak se tam zase dostat, sakra? Zase nějak bokem. Já se ale, jo, dostanu se dolů. Ale mě zabije čas. Bych takhle tohle sejmul. No, mě sejmul, tak já nula životu, už tam byl poslední. Sakra, zhoustlo to hrozně, tohle teda. Což to takhle, on tam byl... On tam vůbec normálně nebyl, on tam vles navíc. Co to je, odkaď z druhé strany úplně? Jsem nevěděl, že to má takový dosah. Budu jeho šlapávat, vždycky přijedu takhle z druhé řady. Tak. Přijede z druhé, ale já nebudu mít čas. No a tamhle toho zabiju, jak to teda nevím. Ale když bych takhle nějak na půl ve zdi, to nejde. Už je tam, ale tam ho zabiju v klidu. Tohle nevím, jak zabiju, on přijde ke mně. To je v pohodě, a tamhle toho zabiju jak? Sakra. Zase nějaká tajná taktika. Nechcete mi říct, že dovnitř mu mám hodit bublinu a potý tam vylíst? Mi to chtějí říct. To je normální. No, teď mě zabije čas. Vlastně, takže tady mám hodit bublinu a potom mám jít nahoru mezi tím, co on po mě střílí. To je nesmysl přece. A víc si tam ani nemůžu hodit, ona leze strašně rychle. Nevím. Počkej, tak já vlezu sem. No tam musím skočit a tam hodit bublinu a vyjet nahoru. A během toho celého po mně furt bude střílet. Já si myslím, že to nedohraju. Ani s nekonečným připojováním. To zkusím teda hned.
No, chcípni do prčic, ale teďka pojede. No, se zadařilo. No a tohle už bych měl normálně pozabíjet. Takže asi dobrý. Ještě, že to po mně bouchlo. Já jsem byl mrtvej a po mně bouchnul nepřítel. Tak, teďka je rošlápnu. Tak, dostanu se tamhle k těm a mělo by to být. Tohle už musím dát, když mám ještě život. Tak, no teď už si tady jenom počkám na rošlapávanou a je to. A nějakou náhodou jsem tam vyskákal během toho, co mě bombardoval. Se lék, že jsi tam objel ještě nějaký boss, který tady nikdy žádný nebyl. Já bych rád viděl, co je na konci. Zase tyhle střílecí. Ale bonbon. Si je požeru hezky, tak. Všichni mě do chřtánu, tak se mi to líbí. No, to je odpočinkový level, takhle to má vypadat. Co ta bublina, jsem měl u nosu bublinu, nikam se nehybal. PMDC. To nevím, co je. A sakra. Au. Zase musím nahoru. A oni jdou dolů, když já jdu nahoru. Sakra. A jak se... Jo, dostanu se dolů, tudy. Naštěstí tady ubrali kostičku, věděli, že tam půjdu. Mám rychlo fuk. To nemají šanci, tak. A nemuseli mi brát ten život, no. To ani sbírat nebudu, za chvíli jsem stejně mrtvej. Kdyby tam bylo něco pořádného, tak bych si to vzal. Darius, jo, to je hra? To je letadlovka. Na automaty. No, já jsem si myslel, že oni budou rychle se naštvávat za bublení. Musím rychle rozbít. A on mi dokonce ulít. Já nikam nejdu, já mě tam nedostanu. Ten čas mě tam asi dostane, sakra. Všichni vesele zabublím, až mě zabijou. Ale co s tím, je zabublím a oni odlezou nahoru a tam prasknou a budou naštvaný, což už byli. Tak já půjdu sem. Takže to šlo. Počkat, co kdybych šel nějak nahoru a tam je rovnou rozhryzal? Bonbon, ten se mi hodil, ale bohužel. Jo, dobrý, už jsou tam jenom dva. Poslední. Ne, toho tady nezabiju dole, musím nahoru. Tady chodí po tom vršku, tady ho sejmu. A jo, nemůžu propíchnout. Tak. Je, sakra. Odsaď bych se už asi... Jo, dostal, jo, tady je průchod. 87. level. Písmenka. Marně jsem sbíral písmenka, nikdy jsem je nedozbíral. Tady v té verzi teda, normálně jo. I na automatu jsem je dozbíral. Tohle není dobrý, tam nepůjdu asi dovnitř a asi jak tak koukám, tak bohužel budu muset. A je to trošku jako spravedlivý, jo. Teďka bych měl umřít jenom já a ne on, ale umřeli jsme oba aspoň. Nespravedlivý pro ně, to znamená spravedlivý pro mě. Já jsem to dal. Se tady stal nějaký hrozný masakr a já to přežil. Nějakým zázrakem. Diamanty si vemu, ty jsou za hodně. 88. Začátečnický příšerky. Co tam chtějí dělat dole? Já musím zapálit. Co to? Něco jsem to sebral. Nebojím hodit oheň přímo na hlavu, asi jo? Hele, oheň jde. On se o mě nepíchnul. Přijde ke mně? Nepřijde, jo? Co tenhle nalevo? Oni zůstanou tady. Jde někam dolů. Jak ho tam mám dostat?
Ohně tady jsou, ale jak je mám dostat nahoru, to mi nikdo neřekne. Nebo doprostřed. Počkat, možná když ho nějak dostrkám, on chytne ten vítr. Jo, teďka jde sem. A tě musím postrčit tam. A on prasknul. Čelem jsem ho strkal, to neměl prasknout. Proč se už myslel, že nepojede? Podle mě, kdyby šel sem jak ta bublina, jede taky nahoru a zastaví se přesně tam, kde ji potřebuju. No, teď to už mě tady dodělá. No, jako tam mám teda dostrkat. Když mám nepřítele na nose, tak ho strkám a nic se mu nestane. A když potřebuji tam dostrkat tady oheň, to najednou je problém. A teď jsem si vzal rychlost, no tak to je po životě. Teď už nikam nevyskočím nikdy. A to prostě nejde stačit. Zase nějaká záhada, to nemůže být normální level zase. Tím, že jsem si stěžoval, hele, já můžu si žrát odsaď. Skočte si ještě. No, ještě víc. Tak, ještě jeden. Prčic. Ale takhle to půjde. Žádný ohně nebudou. Pojď, skákej na, úplně na kraj a skoč. Já tady hořím teďka, do prčic. Nemůžu odvírat hubu. Hele, oheň. Oheň se tam dostal, nevím proč. Teď ho rozbiju a zapálím jim to tam. Tak. No, tohle jsem měl udělat celou dobu, ale ten oheň tam prostě nešel. Tak, 89. To je. A dlouho čekalo. 89. No, to jsou tyhle ty ježatci. Sejmuli mě pěkně. Tam je bomba. Chci bombu, okamžitě chci bombu. Haha. Dynam, diamant, to si asi nevemu. 6000. 6 nebo 3. Co to je? Zase tyhle ty a zase bublinou nahoru, to ne. Proč mi to dělaj? 500, jo, to takovýhle. Ale tady aspoň bublina jede nahoru, tak je to dobrý. No, tak tohle je v pohodě. Akorát tamhle toho jsem tam nějak nechal. A já nemůžu dolů. Aha. Tak v tomhle bude ten zádrhel. To je blbý. Tady někdo začal vymýšlet těžký levely. Ne, zabublím, oni vyjedou dolů. Co bych je nějak takhle, abych tam nešel? Já už tam jsem, no, takže už je zbytečný tam nejít. Už to? Tak no, nesmrtelnost. Zabiju. Ono mi to bouchlo pod náma. Ona asi nevydrží až nahoru, ta bublina. Nebo jo, to prasklo, protože jsem tam házel ty navíc. Uf. No, tak to mě zachránilo. 8000 za korunu. Ranolky nechci, jsou za 3 kilo. 91. level, už se blížím ke konci. Ježíš, propadající se plošiny zase, to jenom rád. Čic, chtěl jsem si tamhle vzít korunu, nevím proč to chci vůbec. To spadnu na hlavu. No, zase tady někdo něco vymýšlel. Zakuklený a ho nemůžu prasknout.
tady ve ohni. Jediný, koho to zabíjí, jsem já. No a co s ním? Hodit jim na hlavu oheň, no. To bych si musel trefit. Pojď mám, že jo, tu jeden, takže ještě je to dobrý. Trefil jsem se. No, tím druhým se tam netrefím, protože tady čas na mě machruje. Skoro. O kousek doprava ještě to chtělo. No, krucinál. To se blbě. Ještě všechno přesně okolo. Můžu pořádně skákat z toho ohně. Ne, já se tam prostě netrefím. Teď. Dobrý. Jsem zvědavý, co se stane ve stovce. Já taky. To bude asi úplně nejšílenější level ze všech. Což si teda nedokážu představit tady po tědlech, co tady nacházím teď. Konečně tady nějaký aspoň to vajco, který mě sveze. Mě to tam vyčistí. Jaj, oni mi padají na hlavu živí. Bomba. Vyčištěno. Devět tisíc. Po každý za jiný. Za jinou částku. No, takže tyhle se rychle naštvávají. Tahle bombony, abych si ho vzal. Tak si ho nevemu. Důležitější bylo je zabít. ST, Atari ST asi. Na to nevím, jestli to bylo. KZM. Jsou nějaký závěrečný titulky, ne? Přezeď zabiju, to se mi nepodařilo. A tamhle ten blesk, kdybych je takhle měl v řadě všechny. Všechny je kuchnul, oni jsou zase naváděcí na mě, já to vím. Jsou okamžitě naštvaný. Jsou v bublině. Mě zbrzdil ten blesk, mě to ochromilo. To všechno. Vypadá, že jo. Takže 95. Takže tady bude zase nějaký prolejzací zdí určitě. Vleze tudy? Nevleze. A tam taky neprolezu asi. Musím tudy nahoru, tamhle bonbon, kdybych tady nečekal, mohl jsem mít bonbon. Jsem vzal přesně před ksichtem. No, to bych stejně asi nepřežil. 95. Takže rovnou jdu nahoru. Prošlapu. Ještě jeden. Já vím, že tam je. Tak. Tak to nebylo tak strašný tenhle ten. 96. Nový pozadí, kostičkovaný, to jsem ještě neviděl. A je, tyhle nemám rád. Mě se prostřelej ze zhora. No a teď je po mně. Teď je po mně. Nevím, kam jsem měl utíct. Dobrý, no. Tohle je taky zajímavá věc. Vítr je dolů. No, co já s ním mám? Aha. To je skrze tě nahryzat. Jo. No, to samý z druhé strany. Jenže já se tam nedostanu. Já se tam nedostanu. Co já mám dělat? Já umřu stejně. A já když tady propadnu, tak jim spadnu na hlavu. No, já se tam nedostanu ani tak. Zase problém.
díra. Počkej, když je díra tady, by mohla být díra ještě někde jinde. Aha, to je nějaká speciální díra. Co když půjdu takhle? Teď tam díra nebyla, do prčic. Jsem šel moc blbě, musím do té díry spadnout ze zhora, protože když spadnu ze strany, tak to ničím. Jak jsem to tady dělal? A teď zabiju. Žádný matlání s nima nebude. Musím se naštelovat takhle. Ještě blíž. Takhle se to asi dělat nemá, ale já jsem to tak vymyslel. Tak. No, ale mě to stejně sejmulo. Ale kdybych propadl tudy. Oprčit, sam jsem potřeboval stát na tom rohu. Takhle, takhle. Potřebuji sem. Tam se nedá stát. Takhle. Ne, tam se, já se nedostanu prostě nahoru na druhou stranu. Tak. Když to vemu takhle. No, takhle by to asi šlo. To doprčit, jsem už to mohl udělat po svým. Tady to udělám po svým. Strčím nos. Tak, a je to. No. Jsem chtěl spadnout dolů a tím pádem je zabít, ale když už jsem se tam dostal, tak vyřešeno po staru. Takže, co s nima? Budu padat na hlavu. Budu. Tak to je jich smrt. Já jsem měl hned žrát takhle, ano. Tak to by bylo. Tyhle ty půjdou za mnou nahoru. Sakra, vzal jsem si rychlost. Tak ej, jo, ty tam nevyskočíš, no. Tě musím zabít bleskem. To byla přesně mířená střela. 98. Až tam skoro jsem. Teď zjistím, že nanesu je 300 levelů. Ježišmarja, co to je? To není dobrý, tady ty hustý levely. Se nedá pořádně skákat. Tak ten byl extra rychle zabublený a naštvaný. A hele, čističe jsem tady vypustil. To mi mohlo pomoct. Třeba dostat nějak nahoru, ale k tomu čističi, aby oni tam šli za mnou. Pojďte, tady jsem. Kam jdete vy, blbci? Myšli úplně jinam. Můžu se zabít, no tak jsem se zabil hrčí. No tak ten mi vůbec nepomůže, ten čistič. Ale tohle toho normálně kuchnu, je to nějak takhle, jo. 99. level. Už to tady bude. Operáci. No toho jednoho jsem mohl sejmout. Nebyl jsem dost pohotový. Dostal jsem život ještě. Na to moje umírání. Se horší. Doufám, že se do toho posledního dostanu vůbec. To vypadá všelijak vždycky. Kdybych potřeboval oheň. Jsem přesně tušil, že to bude propadlo tamhle. Nad tím ukazatelem levelu. Tohle zabiju okamžitě. Takhle. Tak teď se potřebuji dostat. Počkej, já bych mohl tady skrze, takhle tudy. Ono to tady neplave. Ta bublina. Musím tudy opravdu, tak. Ne. Krucinál. Už jsem rovnou mohl počkat na ten oheň tam. No dobře, tak ty tam bude bláznit. On začal rychlejš bláznit, když tam zrovna jdu.
nechte mě ty bubliny, mě tady odstraňujou. Počkat takhle. Zabít. No, takhle asi netrefím, jsem moc daleko. A tohle bych mohl, taky ne. Hezky. Aha, zabilo mě to stejně. Ale jo, půjde to. Možná tohle bude už poslední. Jestli už tam třeba nebude. Sakra, jsem mu minul. Život v tahu, úplně zbytečně. Tohle se dalo vyřešit, kdybych na začátku nezaspal. Ne, tou dírou to tam prostě nespadne a nespadne. Tady s tím mám dělat. To zabiju a pak se zabiju. No. A stejně už tam byli všichni naštvaný. Čas tam po mně vyšel za chvíli. Tak skočím do dálky co nejvíc. Tak. No, to asi nedám teďka. Bych mohl. To mi nepomohlo. Kdybych šel sem, tak ho takhle zabiju. Tak. Bych mohl schodit nějaký oheň dolů, konečně by se mi to mohlo povíst. Sakra. Těžký, těžký. A že bych tohle měl udělat na jeden pokus, to teda jako celou hru, to si nedokážu představit, ale zase mě zabijou. Oni nešli sem, oni se jenom vystrčili zobák a zabili mě předtím. Teď budu hodinu čekat, než se uráčejí. Stejně jako kdyby mě zabil čas. Teď jsem se tam trefil a spadnu tam ještě k tomu. To bych potřeboval zapálit. A to není všechno, že já potřebuji ještě. No, tak jsem sice zakuklil, ale k čemu to bylo, k ničemu. Zabili jsme se navzájem. Začínám tady, když se tam dostanu, to je hodina. Tady toho zakukleného, tam na to... Nevím, já se bojím, že to nedám. Tohle jednoho bych ještě dal, tamhle mu třeba spadne na hlavu oheň. Jo, spadne. No, ale tamhle toho musím nějak... takhle trefit teď, jestli jsem dost blízko. Nejsem. Prčic. Teď jsem moc blízko, ještě čas mě tady zabije, ale možná by to teď vyšlo, kdyby tam ten blbej čas nebyl. No, radši jsem se zabil rovnou. Že tady vymýšlím nějakou hroznou taktiku, jak se vůbec dělat nemá. Když už tam trefím ten oheň, tak mě to tam vždycky pošle taky. Potřeba takhle. To nejde ještě blíž. To už je moc. Jak to mám jako naštelovat, když já jsem mezi obrazama někde, kde se můžu hejbat jedinej. To je jediné místo, kde se můžu hejbat doleva doprava. Teď ho sejmu. Tady bych potřeboval, aby tady byl ten bonus, že všechno bouchne.
mám na nějaký speciální bonus. Tak si ho nevemu, že jo? Abych se k tomu stejně nedostal nějaký oko. Nevím, co to je. Hezky, já to přežil, protože jsem umřel předtím, tak teď už jsem to mohl přežít. Jsem moc zase blízko. Já tam ani nechtěl dolů, já jsem se chtěl jenom dostat na druhou stranu. Tak, jsem na druhé straně. No, tak teď já už můžu rovnou spáchat sebevraždu tím, že si tady budu nacvičovat skákání. No, tak takhle zrovna ne. No tak předtím už chyběl jeden a teďka to bude ještě na další hodinu, než se mi to povede. Tak to bude určitě poslední level tohle. Tak to musím počkat, až přijde. Tady nevím. Nastrčit tam oheň. Aha, možná. Musím skočit co nejdál asi. Oheň se tam bohužel nepodařilo strčit teď, to je škoda. Hele, podařilo. Škoda, že jsem ještě tamhle toho nezahryz. A teď to nejhorší, to jsem nikdy nezabil. No, jsem moc blízko. Zabil jsem ho, dobrý. Teď už jenom tamhle toho jednoho. Pojď sem dolů, já tě tady rovnou zahryznu. Dolů pojď. Tak. A je to. Pár chranti jedni. To je určitě poslední level tohleto. Stej už nebude, není tam místo na stovku. Oh. To, ježiš, já hraju. 60, jo. Jau. To je asi část, nebo co to je? Ne, není. To je boss. Au, zrcátka po mě hází, nebo co? Co to má znamenat? Tady už mi sebrali i ostatní menu. Pokračovat. Co tady? Tady si mám vzít něco. Rychle jsem si vzal, to jsem zrovna nechtěl, ale asi si to brát mám, když to tam je. Jede ještě ke všemu. Jo, teďka házím blesky. A tím ho mám zabíjet. Uf. No tak nevím, nevím teda. Ten level 99 je fakt záludný. Jestli to bude pokračovat přes stovku, jak to bude boj. No, naštěstí nepokračuje, ale... Pokračuje to k bossovi, který je ještě záludnější. A nevím, kolik má životnosti, to je nejhorší. Musím si vzít nahoře ten bonus. Potom ho milionkrát zabít asi. Jsem? No, netrefil ani jednou. Au, ale hezky jsem mu naklepal. 54, aha, tak to bude jeho životnost, jo. Tak to jste se zbláznili. Už tady chodíme rovnou po bublinách, jsem z toho zblblej. To mám zabít, bo se 60krát ho mám trefit, jo. Jsem to tam odmáček, sakra. Ani přece, jako když takhle tady blázní. To ani nedolezu k těm bonusům.
56. To v životě nemůžu dát. Asi tady budu muset navolit nějakou nesmrtelnost asi. Tohle už jsem nějakýho bose viděl, že se musím vzít něco takhle. To bylo asi potom udělaný podle Bubble Bobble. Musím vzít a pak mám teprve na něj zbraň. On se zasekne. Si mám nějak furt házet ty bubliny a zasekávat ho, že... No to je šílený. To nemůžu v životě dát. Jednou plivne po mně. A když neplivne, tak mě přejede. Tak to teda nevím, tohleto. Ještě jeden pokus. Všechno vemu a hned umřu, no. Třeba když jsem zaseklej v tom blesku, tak mě to nezabíjí. Zkusím. Nějaký cheat, nějaký glitch. Ne, nevyšlo mi to, ale žil jsem nejdýl. Ale oni budou sestřelit ty zrcátka. Jako moc, jako teď mi to pomáhá, ale když mi to hodí jakhle šikmo na hlavu, tak mi to moc nepomůže. Ještě to šlápne, ne? Takhle by to možná šlo. Mám sice 0 životů, ale kdyby se mi to nějak takhle podařilo, už od začátku. Au, 46, no nevím, no. Boss je pěkně agresivní, nedá ti šanci cokoliv podniknout. No právě no, jediný co jsem dokázal být tady v rohu. Musím to vzít tudy. Protože když jdu tam doleva, tak mě to hned zabije. Tak já budu taky agresivní. Sakra. Prčic. 49, teď se tady snažím. Maximální životní výkon jsem dal. 49. Tak to teda nevím. Ještě to zkusím. Já jsem ten bonus měl od začátku už a nemusel tady pro něj chodit. To sice dopadlo stejně, ale... Aspoň bych ho měl. Ještě do nich přímo spadnu. Jsem chtěl skočit doprava, ale zkouknul jsem doleva. No já budu muset... Budu muset si to zkusit načítovat. A jestli se mi to zkazí, tak to nedohru, protože tohle nemám šanci udělat. To bych chtěl nějaký extra trénink. No, takže já musím tady nějak něco vymyslet. Kde mám nějaký čítovací zařízení. Cheaty mám to tady někde. Tady. Takže ono se mi to asi poškodí. Nebo počkat, ten emulátor by mohl mít vlastně lepší čítování.
nějaký cheaty. Co? Jo. Takže moment. Tady bude ta muzika otravovat teďka. Takže máme dva životy. Tady už jsem s těma cheatama něco někdy dělal. Takže přidáme cheat, nebo jak se s tím nachází, sakra. Cheat finder. Momentální hodnota je menší jak... Nezajímá mě menší, stejná jako 2. No počkat, to mě nepomůže. Nebo pomůže, budu mít nekonečnou životu. Jo, pomůže mi to. Tak přidáme filtr. Asi. 3 hodnoty jenom, jo, to je nějaký divný. Takže to odpauznu. Nechám se zabít jednou. Můžu počkat, pauznu. Kdyby tady bylo menší zóna. Není to lehké, lítám tam jak blázen. Možná v tom rohu by to mohlo být vsucho, držet se tam vyhýbat se šikmým střelám. Jenže to se nedá vyhnout, jo. Já jsem tady jenom stál, doufal jsem. Nějaká taktika vůbec se nedá, taky on tam rychle lítal. Počkat, teď jsem si zavřel, tohle toto nemusím zavírat. Takže hodnota je... 2, 2 životy. Nechám se zabít. Zapně. Tak. Teď je to 1. A nic. Sakra, já to nenajdu. Nějaký divný cheater tohleto. Automaticky pauzní hru, když je tohle aktivní. Takže hodnota je 1. Nebo počkej, nějak to reset. Tak. Hodnota je teďka 1. A předchozí hodnota byla menší. No a nic mi tam nezbyde. No. Já to nenačítuju. Sakra. To je blbý. Jak to? To bude zase nějak jinak uložený. A ne jako jednička, ale já nevím jako co. Tak počkat jinak. Reset. Číslo je menší jak 2. A předchozí bylo větší. A nic. Nic to nenajde. Tak to asi nevyřeším. Předchozí hodnota byla větší. A minulé, u té minulé hry to šlo? Jak to, že tady to nejde? Import, cheaty. Export, nechci. No, menší než 1, dobře. To jsou tyhle. No a proč je to teda? Tak takhle. Teďka ještě mě zabij. Tak. Zkusím ten cheat znova. Momentální hodnota je přesně, nebo menší než 1. Je tam 1 000 000. Předchozí hodnota byla větší. A nic. No tady to prostě nějak nefunguje. Tak tohle mi nepomůže. Co se dívám na YouTube, tak jeden s ním bojuje jako ty a je pořád dole. Nastřílet do něho 60 blesků, tak to bude asi opravdu konečný boss. A to bude konec příběhu. No, tak já to ještě zkusím teda, pak bych zkusil ten jiný cheater. Ale zabít ho. Normálně by měl být
jednoduchý nastavit ty cheaty, protože to je jedno číslo jednoduchý. Tam dole je to podle mě bezpečnější, než tam skákat po plošinkách. No, ale právě mě přišlo, že ani tak, jako sice jsem žil díl, ale stejně mi to nepomohlo v finále. Má 54. Ono mě to totiž vždycky trefí i mě právě. A já pak nemůžu střílet chvíli. Mě to paralyzuje. Sakra. 48, no. Teď já tam ani nedoskočím proto. Já tam ani nedolezu už. To je 48, to je maximum, co dokážu. Když potřebuji pro tu flašku nahoru. Jak mi prdnul, asi nemusím, nesmím skákat. Já jsem tam nevyskočil. Zalítnu si sem dolů. Kdyby víc zmrznul, tak by tam mohl stát furt. Počkat. Počkat, co když bych to házel pomalejš. Aby ho to furt mrazilo. To je ještě jeden pokus, co bych mohl zkusit. Háze pomalejš. To nepůjde, to nepůjde. Já ho vždycky trefit a pak ho nechat upadnout. Žiju. Nevím, jak se to stalo. Už ne. To se nedá. Tak zkusím ty druhý cheaty. Ale ty jsou nebezpečný, takže počkat. Ještě bych to mohl zachránit tím, že si tady uložím nějak safe state, kdyby se to zkazilo. Tak, uložilo se to. Jo. Tak, a teďka zkusím tam ten původní cheat, co jsem chtěl zkusit předtím. Hned poprvé. Spustíme. Přidám si tam proces asi. Proces je buble buble. Otevřít. Tak. Připojím. Pauznu. Takže teďka je ta hodnota 2. A nebudu hledat hodnotu 2. Já budu hledat jakoukoliv hodnotu. Neznámá. A nebo, jo, dobře. Ne, já nevím, jakýho je typu. Neznámá všech typů. Vyhledat. Tak. Teďka umřu. To umím. Tak. A ta hodnota se teďka zmenšila. Takže menší hodnotu chci. Snížila se. Vyhledat. Kolik je tam výsledků? 1 300 000. Dobře. Pauznu. Pauznu. Teď se nezměnila. Nezměněná. 976 000 výsledků. Znova se nezměnila. 676 000 sakra. tisíc. 490. Mě to zabije. Čtyřista patnáct tisíc. To je moc furt. Potřebuji jednu hodnotu tam mít.
Tak, teď se to zmenšilo. 3500. Teď se to nezměnilo. 3581. Takhle to nepůjde. Zabije. Tak nic se nezměnilo. 780 hodnot. Kdybych měl víc životu a mohl tady ještě chvíli běhat, tak by to šlo. Tak to potřeba chvíli nějak přežít. Tak. Furt se nic nezměnilo. 500 hodnot. Au. No, teď nevím, jestli se to změnilo. No, každopádně, když se to tady pojím na hodnoty, no, tak takhle to nenajdu. Tak musím přesně. Nový scan. Tady můžu, připojím se. Připojit. Takže budu hledat hodnotu 2. 2 životy. Všech typů. Hledat 140 000. Tak, teď se nic nezměnilo. 130 000. A potom to bude, že se zmenšilo. Když tady předkliknu, když mě zabije, zapně. Tak, zmenšilo se o 1. Zmenšena o 1. 233. Teď se nezměnila. 80. Se blížím. Teď se zmenšila o 1. 38. V moc. Teď se nic nezměnilo. Akorát, že já to vždycky pauzuju, to je blbý. Takže nic se nezměnilo. 30. Že tam teďka naskakujou nějaký hodnoty, když se vůbec nic neděje. Nic se nezměnilo furt. 15, tak. 15 hodnot. To už by skoro možná šlo něco tam zkusit změnit. Ještě jednou. 12 hodnot. 20. Teď když to pustím znova, tak teďka už to budu asi vědět. Jo, změnili se, teď se změnili. Čekat. Změněná hodnota. Takže mám 5 hodnot. Ani jedna, jsou to šílené hodnoty. Ani není to 2, 1, 0, nic. 32763 to třeba je. Potřeboval dvě oči, jedním koukat na obraz. A sakra, teď se změnili všechny. No, takže to nepůjde. Je to blbý. To nepůjde načítovat, sakra. Tak ti to nezbyde, než to dohrát. To ale nedohraju, sakra. Přijde ke mně a dodělá mě tím rozprašovačem uzdi. 56, to je úplně nic. To je nemožný tohleto. Thank you.
takhle skákal, kopakou, tak mě to zabije. Nenapadá mě žádná jiná taktika. Nebo kdybych chodil sem tam, třeba je nějak naprogramovaný, že... Čekám, na to vytvoří možná... Možná mě něco napadlo trošku. Když budu chodit vždycky tam, kde on má záda. Jenom dopředu. Jsem si neudělal nejlíp teďka. Tak. Počkat, ale teďka on doleze dolů, tak to musím sestřelit teď. To mi moc nevyšlo. 55. Tady podle mě žádná taktika neexistuje. A nebo to dohrát se save state-ama. Ještě zkusím naposled. Naposled tady ty cheaty vestavěný. Cheaty. Protože to by bylo rychlejší. Dám tam přesně co hledám. Hledám číslo 2. No a tohle najde. 5 hodnot nebo kolik rovnou. Zavřel, nevím, jestli je to správná věc. Je to asi jedno. A možná to kazí to, že to pauzuju. Co kdybych zmrazil všechny ty dvojky teď? A ještě to jedno. Jenže... Dobře, takže jsem umřel a teďka co je menší. A ty dvojky jsou furt dvojky, no, takže to není ono. Jak 2, nebo jiný. Není to 2. Dvě jsou tady. Počkat, tak já tady ty dvě vemu a zmrazím je nějak. Vytvořit cheat. Na med. Životy. Cheat zapnutý. Blablabla. Nová hodnota. A nechci žádnou novou hodnotu. Nová hodnota 0, jo. A chci to, co tam je teď. Nějaký divný hodnoty. Adresa 27. Aha. Takže adresa nová hodnota, takže tam nechám to, co tam je 08. Dobře. A tenhle druhý vytvořit. Žu 2. Nová hodnota 03. Tak něco tady zmrazím. Uvidím, co to bude dělat. Přesně podle mě na druhé straně. Tak. No a nefunguje to. Hra ochráněná proti cheatům. Ani nevěděli, jak to dělají. Jenže na mě si nepřijdu. Dobře, tak když ne cheaty, tak save statey. Tohle všechno odstraním, aby mi to tady nekazilo. Tak, čím se dělají save statey rukou? Nějaká klávesová zkratka by to měla být. Zkratky, blablabla, přepsat, přetočit. Přetočit o 10 sekund, jo. To chci. Zkusím. Nějakou klávesu. Třeba Q. Ukažte. Nefunguje. Lhali mi. Jde přetáčet. Tak já si chci najít
představení. Ale si to koječko chci zrušit, tak. A chci save state. Kde je save state? Tady. Do slotu 1, koječko. To už půjde, ne? A když si to teď načtu. 16.38, jo? No, je to ono. Takhle si to načtu. Jo. A teď bych ještě potřeboval load. Takže... Save, kde to bylo? Load. Slot 1. Takže load dáme na něco úplně někde jinde. Třeba... Na end. A teď už to dám. Na kvěčku to budu saveovat, to bych se mi udělal uráceně, ale dobře. A načítat to budu tady. Tak, takhle mám dva životy. A oprčit, načtu si to. Vložím si to tady. Načtu si to. Jak to, že se to nevložilo? Tady jsem, kvěčko. No, teď si to uložil. Co to na mě zkouší? Sakra. Tak, uložím. Teď jsem na to zvědavý. Uložím, párkrát jsem ho trefil, to je dobrý. Krát, teď mám o dvě tlačítka víc. Načíst. Budu to dělat jednoduše, budu tak prostě tady na té straně. Když to přežiju, tak si to takhle uložím. Sakra, jsem si asi uložil blbě. Tak. Když to nepřežiju, tak si to načtu a půjdu na druhou stranu. Já jsem byl zaseklý. Tak, zásah, ukládám. To nebylo dobrý, tak tady zůstanu. To taky nebylo dobrý, tak zůstanu radši na druhé straně. Zásah. Dobrý. Tak zatím 49, to ještě není nic. 47. Načtu. Načtu. To musím se střelit. Ne, tak zdrhnu. Muziky zblázním asi. Vložíme. Načíst. To mě asi rozlisuje, ne? To jsem tam mohl bejt. Úspěch. Dobře. 38, už se to blíží. A jo. Uložit. Ne. Aby to takhle možná, jak na to koukám, by to asi šlo udělat i normálně, když takhle přebíhám sem tam. Jsem se to neuložil. A 32. Co bylo? Život jsem dostal. Ale jsem dostal život, jsem z toho byl tak vyjevený, že ani jsem si to nevložil. Žádný životy nechci, protože pak si musím sbírat ty power upy nahoře a to je na prd. Sakra.
tenkrát skoro mohlo vyjít. Ne, budu tady asi, to asi nebyl dobrý nápad. Budu sem. Zdrhnu, položím. Sakra, teď jsem v blbý pozici. A sakra. No prčic, já to mám blbě uložený. Pocit se asi nedostanu. Třebuji jednou vystřelit. Ne, to nepomůže. Zdrhat taky nepomůže. No nevadí, tak jsem ztratil život. Musím si pro ten pavrát načíst. Počká, co kdybych tady šel na bubliny? No, aspoň jsem mu dal dvě facky. Já jsem si to načet místo, abych si to uložil. Znovu načtu, chci mu dát dvě facky, než umřu. Tak, uložit. A jsem zase ve svým žiblu. Ložím. Už jenom 19. Jsem tam měl zůstat. 14. Set. Ale... se tam mohl zůstat vlevo. By mě nerozlisovalo, nešel až úplně do rohu. Tak už jenom 8, už se mu to blíží. Au. Nebudu zdrhat. Sakra. Jsem to minul. Tak ještě těch 5, to už by mělo být v klidu. 1, 2. Ne, zůstanu tady radši. 3 a 1 a je tu hej, zabublenej, musím ho ještě prasknout, ne? No jo. Tak tohle nevím, jak měl dát normální člověk bez cheatů, bez ukládání, načítání, bez všeho. Špatný konec. Tohle není ten správný konec. Vem si magický krystalovou kouli a najdeš dveře do tajné cesty. Cože? Takový práce a špatný konec, jo. Oni jsou tam ještě různý konce. No tohle, takže jsem měl cestu najít nějakou krystalovou kouli, jo, nebo co. Takže ještě jednou celý znova. Najít krystalovou kouli, abych měl bonus. Za celou dobu jsem nenašel extent, nebo neseskládal, chybělo mi jedno písmeno. Růza. Perfektní hra ale. Grafika super. Ona je sice taková jednoduchá, ale díky tomu je přehledná a parádní. Ale od té poloviny teda to začalo být hardcore. Nějaký ty levely, kde třeba jsem ani neviděl chvíli, jak se tam mám dostat, když tam byla ohraničená kostka kolem dokola. Pak jsem zjistil, že musím vyskákat úplně za obraz a tím vyskáču ze zdola vlastně nahoru. A ještě ke všemu ty bubliny jezdily kus mimo, takže jsem je tam musel nějak štelovat. A takový levely tam přibývaly a začalo to být strašně těžký. A to jsem měl nekonečno připojení. Já vůbec nechápu, jak by tomu hrát někdo, nebo ještě ke všemu dohrát. Jo. Na normální, jako bez připojení. Od začátku do konce to snad ani nejde.
a toho bose ještě sejmout. Tahle ta taktika přibíhání doleva doprava střílení do zdi by na něj možná se dala použít bez toho načítání. Takže to by asi šlo, ale stejně je to asi taky takový nějaký glitch, protože přece takhle to nevymysleli, aby tam člověk běhal jenom doleva doprava a střílel do zdi. To je divný. Je spíš nějaký vedlejší efekt, který se tam projevil. A jinak to udělat to teda vůbec netuším. Takže 100 levelů. No, šílený. Ale je to pěkně zpracovaný. Takže za mě určitě palec nahoru u této hry. Asi nejde pro dva. I když byly tam věci, třeba u toho bose byly taky ty power-upy vlevo a vpravo dva. Jakože jsem si mohl vybrat, anebo že by to bylo pro dva. Tady nikde nevidím, že by to šlo pro dva. Tak nevím. Ale myslím, že i na Commodoru to šlo pro dva. Takže podle mě super hra. A vadily mi tam třeba ty věci, jako to skákání, to je v těchto Bubble Bobble, v té jedničce, ať je to na jakýkoliv platformě, tak je to vždycky takový divný. Já už jsem to říkal u té arkádové verze, nebo kterou jsem tu hrál. Že skáču strašně málo dopředu. A tady, když si vemu rychlost, tak ještě rychle, nejenom že běhám, ale ještě skáču nahoru a padám dolů rychle. Takže to už vůbec nikam neskočím. A když chci vyskákat po bublinách, tak já rychle vyskočím nahoru dolů a ta bublina se tam teprve zhmotní potom, takže já na ní ani neskočím. Takže strašně blbě se s tím potom hraje. A já jsem si tu rychlost radši nebral, jsem si radši vyhejbal každý rychlosti, která se tady objevila. A když jsem si ji náhodou vzal, tak to bylo špatný. Když to normálně to bývá, takže si rychlost člověk bere pro to, aby to bylo dobrý. No ten extent, k tomu jsem se nedopracoval. Už mi chybělo jenom to jedno písmeno, ale pak jsem vždycky zebnul někde. No a pak od té půlky, to už bylo úplně šílený, tam jsem se připojoval skoro v každém levelu. Když to do té půlky jsem, no do 40. levelu asi, nebo do 35. asi jsem jel od začátku. No a pak to bylo už hrůza. Ale muzika super, zvuky super, všechno super. Trošku tam otravuje ten čas, který tam přijde. Ale to je součást prostě té hratelnosti, no, aby to měl člověk těžký. Ale je to hratelnější, nebo aspoň ten čas tam nechodí tak rychle, jako na tom automatu. No, tam je hned, v podstatě se některé levely ani nedali udělat kvůli tomu času. A tady to šlo líp. No. Tady to bylo takový sice jednodušší, ale jednodušší i jako na tu hratelnost. Sice ten boss a ty těžký levely tomu moc neodpovídají, ale aspoň tam, kam jsem se běžně dostával do nějakého toho 35. levelu, tak to bylo takový jednodušší. Ze začátku jsem si myslel, že ty bílí duchové ani nestřílejí ty koule takový, protože je vůbec neházeli. Tak jsem se jich nebál a zabíjel jsem je normálně a pak jsem zjistil, že oni je hážou, ale tam asi prostě, že to bylo nějaký jednodušší, že neposílají rovnou. No, takže za mě parádní hra. A nejvíc mě to teda baví, dokud do toho nějakého 35. levelu asi. No pak jsem tam vlastně vzal dva deštníky a to mě posunulo o pár kol dopředu. Což jsem zjistil, že na automatu, když jsem to hrál a chtěl jsem mít velký skóre, tak jsem se tomu i vyhejbal, protože tím se člověk dostane dál do těch těžších levelů a umře. A nenabere ty body a všechny ty bonusy, co tam může nazbírat. Ale tady, když jsem se chtěl dostat dál a ani mi nešlo o to skóre, tak jsem to klidně vzal a posunul se dál. A vadili mi tam ty v tom prostředí, když je tam prostě pevná zeď, ale ve skutečnosti je to díra a můžu tím propadnout. Protože pak vlastně některé levely na tom byly založený. Vůbec nevím vlastně, kde je pevná podlaha a kde je díra. A jdu a najednou někde padám. Tak asi to bylo na schvál udělané, protože ono je to občas kvůli tomu, že části té zdi můžu propadnout. I když nevím. Ne, to muselo být prostě úmyslně, aby člověk neviděl, že je tam díra. No. Jen tak. Protože ty zdi, jak se těma plošinkama dá proskakovat, tak občas se to dá využít tak, a využíval jsem to, že můžu zabít toho nepřítele za zdí. On takhle běhá v té svý komůrce a já nemusím skočit k němu, protože to by mě hned zabil, ale skočím jenom do té zdi, co tam je, aby mi koukal skrz tu zeď nos, a fouknu na něj a zabiju ho. Že on mě vlastně nezabije, já jeho, jo. Ale chce to se tam dobře naštelovat.
A někde u těch složitých levelů se to musí využít zase tak, že padám ze zhora tou zdí. Přesně v tom levelu, jak jsem měl velký problémy se tam ze zhora naštelovat, protože to byla celá propadávající zeď, ještě ke všemu. A ze zhora jsem se musel naštelovat až nad obrazem, kde nejsem vidět, a pak tam spadnout správně. Ne moc k němu, aby mě hned nezabil, a ne moc od něj, abych na něj došáhl. No, takže super hra tohleto. Rozhodně jo. Já ji teda vypínám. Ten boss byl teda špatný. Ale jinak hra super. Jo, vlastně bylo to pro dva, že jo? Tam byly vlastně ty volby. U bose už ta volba nebyla, že to můžu dát pro dva. Ale na začátku byla. Takže jo. No a půjdu losovat hru na příště, ale nejdřív ji odsaď odstraním. Buble. Ještě part 2 tam bude. Předpokládám, že to nebude Bubble Bobble 2, ale bude to nějaká jednička, druhá část. Protože dvojka je hrozná. Odečteme posílení a vylosu platformu. Tak co pak to bude příště? Nes by to mohl být, ale bude to Nes. Takže nemusím nic měnit, všechno nastaveno na stejno. Tak odstranit platformy, naplnit NES. A losovat. Galaxian, další moje oblíbená hra z automatů. No jo, tak to bude fajn. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak pod kameru, s vaší přezdívkou nějakou schopností, vybrat si platformu na posílení, ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na NESu Galaxian. Super letadlovka, kterou si pamatuju z automatu, hrál jsem ji tam jako malej. Ta se mi líbila víc než Galaga, která je taková složitější. A akorát nemá to moc velkou hratelnost, je to jedna obrazovka, jedny nepřátelé. A ty se střílejí, až je vystřílím, tak je to tam zase to samý dokola. Takže to asi nebude dlouhý let's play. Ale je to superová hra. Ona vypadá tak jednoduše, ale je docela promakaná. Nevím, jak nanesu teda. Takže na to se těším.